Vyšla mi zásilka od Vaku Vaku, soutěžím s youtuberem Mr. Shark. Pojďme se podívat, co je vevnitř. Takže rozberujeme. Krásně zabalený. Takže. Ahoj, tady Aki z Vaku Vaku. CZ. Chci ti poděkovat za důvěru a nákup v mém obchůdku. Začínáme, takže teprve ladíme procesy a jsme opravdu vděční za jakékoliv ohlasy našich skvělých zákazníků. Doufám, že objednávka byla vyřízena k maximální spokojenosti. Za 6 až 10 dní od nákupu dorazí e-mailem dotazník spokojenosti heureka.cz. Jeho vyplněným se slovním hodnocením nám velmi pomůžete získat si důvěru. Skočíme. Taky. Tak, to. Tady jsme dostali obaly. Od Vaku Vaku, TGC Guru, obaly. Tady je Shrouded Fable Box. Ten si otevřeme za chvilku. Tady jsem dostal Trick or Trade Pokémony. Raz, 8 těch balíčků. Tady dole mám do album na vyplnění. A tady mám balíček japonský. Tady mám japonský balíček. Dostal jsem Vaku Vaku samolepku, tohle Pokémona a tyhle balíčky. Tak.